Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska to bude další informační videjko. Další informační videjko, ve kterém se společně podíváme na novinky a speciály. Dneska nás teda čeká jenom jeden speciál, takže to bude asi takový kratší videjko, ale za to ten speciál opravdu bude stát za to. Tentokrát bude upřednostněná kvalita nad kvantitou. Jeden pořádný speciál, než nějaký tři menší. Uvidíte sami. Pojďme přímo na hlavní stránky a pojďme se na to společně podívat. Přesunuli jsme se přímo na hlavní stránky mezi novinky a tady nalevo už můžete vidět to, co nás bude dneska zajímat. Oslavte lunární nový rok ve World of Tanks. A už jenom z toho obrázku, který nám tady dali, je jasný, že to bude speciál pro čínský tanky. A pokud jste viděli kalendář pro měsíc únor, takový ten náhled, který jsme si tady společně včera udělali, tak určitě víte, co nás všechno čeká. A tohle je právě jeden z těch speciálů, protože to je speciál, který bude probíhat celý únor. Od 1. února Až do 1. března. Takže speciál, který probíhá opravdu velmi dlouho a máme docela dost času na to, abychom ho využili. Součástí tohoto speciálu jsou ale jenom tři mise. Zní to docela obyčejně. Tři mise. No, zní to docela obyčejně, ale pojďme se podívat na to, jaký ty mise vlastně jsou. Začínáme misí oslava lunárního nového roku, kde odměnou je trojnásobek zkušeností za vaši bitvu a žeton na misi bonus z oslavy. Teď jste slyšeli správně třikrát zkušenosti za vaši bitvu, trojnásobek. Cílem je vyhrát bitvu, dostat se mezi 10 nejlepších hráčů svého týmu podle získaných základních zkušeností, neboli teda cíle jsou velmi jednoduché a měl by to zvládnout asi úplně každý. Dostat se mezi 10 nejlepších, to je jenom prostě v té bitvě něco málo zahrát. A jaký jsou omezení? 75 krát na účet, pouze čínské tanky a začíná po využití bonusu za první vítězství dne. Takže odjedete si dvojnásobek nebo trojnásobek podle toho, jak to zrovna bude. No a potom už můžete plnit tuhle tu misi, získávat ty žetony. No a 75krát můžete získat tenhle ten trojnásobek zkušeností za bitvu. To je úžasný. To je opravdu velká pomoc. Pokud expíte nějaký tank, tak s tímhle letím to by expíte strašně rychle. Samozřejmě je to tedy jenom na čínský tanky, takže je to tak trošku omezený, ale za mě dobře. Já mám čínský tanky rád, takže já jsem spokojený. Navíc tady nevidím žádný omezení na úrovně. To znamená, že pokud třeba s čínskými tankama teprve začínáte, anebo byste s nimi chtěli začít, tak tohle to je pravá chvíle takhle se velmi rychle dostanete na nějaký ty vyšší týry, aspoň na nějakou tu šestku, no téměř okamžitě. A potom už můžete pokračovat dál s k osmičce. A na osmičkách jsou hodně dobrý tanky. 110 je úplně super, ten čínský stěž na osmém týru si taky nemůžu vynachválit. A i ty ostatní jsou opravdu velmi dobrý. Snad jediný trošku slabší je ten střední tank, ale no, tomu doporučuju se prostě vyhnout, pokud to bude možný. To máme ale jednu misi. Jednu úžasnou misi. Co tu máme dál? Jako druhá misi je tady bonus z oslav kde můžeme získat tři osobní zálohy plus 100% zkušeností na jednu hodinu, takže další bonusy na zkušenosti. K tomu ještě tři osobní zálohy plus 200% zkušeností posádky na jednu hodinu, 10 velkých sad nářadí, 10 velkých lékárníček a 10 automatických hasicích přístrojů. Cílem je nazbírat 75 jetonů, Omezení jenom jednou na účet. Takže vy prostě plníte tu první misi, která vám vlastně pomáhá expit tanky a tím, že ji dokončíte, že prostě už jste využili tenhle ten bonus, to není ani mise, to je spíš takový bonus, ale bonus využijete naplno, dáte si všech 75 bitev, tak získáte ještě tyhle ty odměny, tohle to je hodně dobře udělaný speciál a hodně zajímavý, pokud vás čínský tanky zajímají, doporučuji začít expit, anebo pokud jste na nějakém vyšším týru, tak je expit real. Vlastně napište mi jak jste na tom s čínskýma tankama. Mě tam nějaký tanky chybí, takže já tohle toho využiju a hodně se na to těším. No a jako poslední tady máme kořist lunárního nového roku. Cílem je odehrát 8 bitev, umístit se mezi 10 nejlepších hráčů svého týmu podle získaných základních zkušeností takže velmi jednoduché. Omezení jednou naučit. Musíte hrát čínským tankem 8. až 10. úrovně, takže musíte se prostě dostat nejdřív na ty vyšší týry, jinak to nesplníte. A když to splníte, teda splníte, no, odehrát 8 bitev a dostat se mezi 10 nejlepších, jako to je spíš zase takový bonus, jo. Ale dobře, když to splníte, tak dostanete dvě osobní zálohy plus 100% zkušeností na jednu hodinu, 2 osobní zálohy plus 200% zkušeností posádky na jednu hodinu a 20 vylepšených potravinových dávek. Za mě super vej speciál, velký palec nahoru a opravdu je na čase zase vyrazit s čínským stíhačem osmičkovým do bitvy, protože tenhle ten speciál musím využít. Myslím, že v průběhu tohoto speciálu bych se mohl dostat na devátý týr u stíhačů a uvidíme, jestli třeba i s lehkýma tankama trošku pohnu. Těžko říct. Každopádně z tady toho speciálu je to pomalu všechno. Za mě superovej speciál, jak už jsem říkal. A vaše názory? Napište mi je dolů do komentářů, docela dost by mě to zajímalo. A připište i k tomu, jak se na tom s čínskýma tankama a jestli je třeba začnete expit. Jako vždycky si totiž všechny vaše komentáře přečtu. Vždyť mě znáte. No a teďka už se pojďme vrátit zase zpátky do garáže. Vrátili jsme se zpátky do garáže a tady už můžete vidět ten tank, kterým ten speciál využiju asi úplně nejvíc. Tohleto čínský VZ bych v průběhu příštího měsíce chtěl do Expit. Snad se mi to podaří a navíc se na to docela těším. Tohleto VZ mě opravdu velmi baví. No a z dnešního informačního videjka to bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo a že jste se u něj bavili, tak jako jsem se u něj bavil já. Protože pokud ano, tak tohleto video rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste nechtěli podpořit a zároveň ne vyhnout žádný další video na tomhle kanále. Tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře. Napište mi, jestli hrajete čínský tanky a samozřejmě, jestli ten speciál využijete, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu. A pokud budete mít nějaký dotazy, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Takže zatím čau!